stanice Prahova-Šovice. Pliky, jméne zákona vás vyzývám, abyste dodržovali ustanovení zákonů České republiky a obecně závazných vyhlášek obce. Je zakázáno zahalování obličeje a zakazujeme používání pyrotechniky. Jste povinni se řídit pokyny policistů. V případě neuposlechnutí této výzvy může být proti vám zakročeno za použití donucovacích prostředků. V případě neuposlechnutí této výzvy může být proti vám zakročeno za použití donucovacích prostředků. Informace pro pana Štěbaníka. Po Ostravě odjíždí ve 21.30 hodin. Opakuji, večerní vlak zpět do Ostravy odjíždí ve 21.30 hodin. Thank you.